Nazdárek všichni, já vás vítám u dalšího Let's Play ze hry Dota 2. Pořád mám ještě nízkou prioritu, tak doufám, že se vám dnešní video bude líbit. Pokud ano, dejte like, komentář, odběr nebo sdílejte a jdeme na to. Tak jo, hra se nám vyhledala asi po 10 minutách, tak snad to bude stát za to. A když na to tak koukám, tak asi je mu chaose, no. Takže jdu asi na to pík. A bude to asi chaos, protože Morv mi přijde složitý, to asi pamatuju, že jsem hrál. Vyvernu už jsme jednou hráli, tam mi moc nešla. Pugna mi přijde taková, jako zbytečná. A já prostě musím vzít chaose, no. Jinak to asi nepůjde. Mám u něho druhý level, což mě docela dost překvapuje, protože já si nepamatuju, že by ho hrál. Absolutně o tom jako nevím. Řekl bych, že ho hraju jako taky poprvý, ale hold, nějaký level u něho mám, ale vůbec si nepamatuju jako co se dělo, když jsem ho hrál, nebo to. Muerta, ty bláho, proti nám taky Lešrák, Rubik. OK, no. Každopádně já beru chaose, jináč to nejde. Undying a Shadow Shaman. Ten Antimage je tam hnusnej. Každopádně takhle. Takhle asi koupíme, já vůbec nevím, co se za něho jede za buildy, jede se asi Manta, že jo? Jo, Echo, Manta, Hotko, Assault, BK, Bo, jasný, jasný. Sentient, Yasha. Kvéčko víme, co dělá, Véčko je ten port k nám, Ečko je asi pasivní, že jo? Ano, a ultina jsou ilusky, že jo? Jasný, je tady někde, nebude tady psaný pos... Jako 9.3.18, ty krávo, já jsem to s ním rozdělil, ne nějak. Ale hoši, to už musí být určitě. No víc jak 2 roky, protože já jsem ho určitě na YouTube ho nemám. A to bych určitě vydal, i kdyby jsme lůzli. Já jsem nekoukal teda, jestli to prohra nebo výhra. Ale já vůbec si jako nepamatuju, že bych ho někdy hrál. No, uvidíme. Takže jedeme bodku. Armletu kupovat nebudu, to mi přijde na něho takový. Takže pojedeme asi tu Mantu, pojedeme Bota, Manta, BK, Bo, Assault, Hotko, možná to Echo bych jel taky, uvidíme. Kvéčko máme ready, teď jí zase bude bombit. Každopádně tady Sajlík, Lešrák, Jekiro, plus Tiny. Ale, tak jdem tam, ale mě tím nehit, což je dobrý. Teď jde o to, jestli jít po killu, ale jdem po killu. Jo, to je zmrt. To je hajzel, jdem ho. Tak nejdem. Ta muertka, vole, ta bude nepříjemná, ale ona bude paper. Ale tu bych si, na to mám taky kuj, tu si taky zahrajeme v blízké době. Pojďte ho. Pojďte ho. Tak tu muertku aspoň. Nice, tu máme. Ty vole, ta věž, hoši. Ty vole, pěkně. Lešrák si to tady poasistoval, nebo počuřil. My z toho máme asisty, pěkně, tajný. Job jako málem jsem chcí, já jsem nečekal, že jsem takový paper. Čekal jsem, že víc jako tankuju. Každopádně nice. Jestli teď nechcípne tady někdo, Jekiro chcíp, škoda. Ty, já jsem, čumím vole na bod a... Silencer! Ale tak asi budu mít tady Sylvieho. Si jo, anti-mage, ty krávo. Go but first time, jo, tak to je nějaký začátečník, ne ty Shadow Shaman. Zkouší, vole. To mě bude tady takhle harašovat na sílu. No nic, budu se healovat a... Tak pojď, vole. Ty krávo, on má ječko už, jo? Není dobrý, utíkej, utíkej, utíkej. Botka pro mě. Ale toho Shadow Shamana toho bych vyklep. Teď ještě, aby mi k něčemu bylo, že jsem tady sám. Ty vole, deny, kurva. Pomoc, pomoc, dělej něco. Dobrý, ty vole, oni mě nechali. Už ten antimage si pro mě reálně mohl dojít.
Úplně v pohodě. Já jsem tam byl jak v krámu, vole, jak nějaký lacin zboží, ty vole. Prostě žrádlo s prošlou trvanlivostí, ty vole, úplně se tam jako takto, ten si pro mě mohl dojít úplně na pohodu. Teď, Tak to jo, no. Co dělá? Čau, jsem mrtvej teď? Co mu jde? To je debil. Sklad, ale mám na to, nice. Bude rage, a to jsme zase chytli teammatea. Team o... Ty krávo, hoši, tohle je fakt ale zmar. Takovýhle teammate, jako co jsem měl dělat. Já chápu, nikdo to nemá jednoduchý, ale... Bude z mě fakt sere už. Ty vole, chyba. Ty krávo, já jsem to posral, hoši. Já jsem fakt takový jeli to, proč do něho nešel. Já jsem debil. Ach jo, ne, mě to nemyslí už nějak. Už ne, už mi to nějak nejede. Proč jsem tam takhle nalez? Já jsem si nějak asi jako neuvědomil, že tam je věž, vole. No nic, na to ještě otočíme. Nice. Utéž, nechoď tam. Já mu teď nepomůžu. Máme ho. Co mám dělat? Proč na mě hned mačka? Já jsem nic víc udělat nemohl, já nemám manu na kvéčko. Teď jsem to dobře podinájoval, hoši. Je tam Lotus. Ty vole. Ne, ten silencer, to je kretén, že mě reportí, vole, že to já jsem na to neměl manu, abych dal kvéčko, vole. To je debil. Hoši, už jsem z toho zase vyrageovaný, vole. Já tohle chytám furt, ale. Já už jsem neměl normální tým. Snad 5-6 her. To člověk pak nemůže divit, že jsem na prášky, vole. On je trojka, ten tady na té lani vůbec není. Jdu mu tam help, jinak ho ještě zandaj. To jsem čekal. Jo, on úplně přesně čekal, aby si ten kill dal, viděli jste to? A tak to je dobře, vole, ale jak prostě nemlátil, ne? To je v prdeli. Co zase mě tam disí? Ani nevím, něco tam psal zase za sračku. To absolutně nebudu řešit, vole. Ty krávo, tady mají slušně nastakováno. Proti ním já nic neudělám tady sám, vole, ještě když je tu ten Techis. Techis, stop. Nemůžu nic dělat tam. To je zas tý, moši. To je zas tým, až to bolí, vole. A už se je tam najdou. V žádném případě. Bacha, bomby. Jsou tam bomby. Your middle tower is under attack. Leap ahead. Taste my cutting. Ono ještě zandá. Aha. Mám. Tady byly jaký ty bomby? Ale co zkouší, vole, tady? On si se pušnou tu taversu, vole. To je zmrt.
Mám. Dobrý, já jdu dopryč. Jo, vzdálenosti. To je tohle, anebo Lifestyle Hell Strike. Tak dáme tohle. Přijde lepší. Jo, takhle se mi to vždycky zbarví, to je dobrý item, ty jsem ani nevěděl. Tak, koupím port jeden do zásoby, ať mám a jdu nahoru zas. Proč skenuju Roše teď? Moje rtka hodá. Jsem tu. Do týdle pojď. Ty vole, stejně mě tím trefila, vole. Dobrý. Jsem si pro ní došel. Tady se ultinuje. Nice, pěkně. A tady? Techies? Aha. To jsou idioti. Utíkej! Dobrý, ale ty vás jim zdrh. Dík, že z mě jsem hodil. Vážím si toho. Dobrý, dík, že jsi mě vyhodil do toho vzduchu. Vážím si toho. Nemohu utíkat v klidu, vole. Jako zábale, aspoň už. No, aspoň, že tak. To je proč pauzu zase, ježišmarja, lol. Jako já nehraju nic moc dobrýho, ale mně přijde ten tým takovej, vole. On teda ten tajný za to nemůže, on je prostě chyt, no. Ale jako, nosere tě to. Já si myslím, že kdyby mě nevyhodil, že jsem v klidu víc. Že uteču. A nepomohl mi ani Spark of Courage, jo. Jdu sem. Ale jdu. Mám. Tak si to vem. Co je tady ještě někde? Nebo už backnul? Jsi už back. Ale. Jde tam. Víš, teď mu to poběží, vole. A je pěkně, ale jsou tam najítovan, akorát teď je se Venzor zase mrtvý a vyrageuje. A on bude tady, ten techies, není. Dále. Po Undying asi se smažíme teď. Není problém. Nice, máme dem. Máme. Jdu. Mám. Mám. Chaos Bolt, to je tohle. Poškození, to je jenom kopí. Poškození, asi tohle. Takhle. Takhle, kolik stojí recept? Hele, už jenom 50 korun na mamantu. To není asi úplně nejhorší. Kdo se odpojil? Undying, hele. Je, oni si asi myslí bez Undyinga, že nemají šanci, vole. Pěkně, teď. Mám. Jdeme. Nice. Kde jsem já? Tady, vole.
Nice. Mantu máme taky ready. Dobrý je to. Doťukneme, ale druhý item. Bacha na tohle. Bacha, bacha, bacha. Ten půjde na sílu. Ne, zrovna jsem trefil špatno. To není dobrý, už jsem bez money. To bylo jasný, že mě už zandají, no. Unlucky. Tak, počkej, co teď? Takže. Tohle mi rychlost pohybu. Útoky nositele snižují brnění a rychlost pohybu cílové jednotky. Pomalu závisí na tom, jestli nosíte útoky na blízko nebo na dálku. To si vemu. Mantu máme. Já jsem ji chtěl použít, ale oni mi vysáhli tu manu. Já asi jedu to hotko teď, no. Zkusit. Jdem. Máme, tuhle dáme aký. Nice, to je jak zničit. Mně serou ty zombíci vždycky. Jo, tak si ho vyčor, vidí tento tém. Tady, hele. Tam šel před něj, vole, ono dá ještě. Stálo ti to za to, kamaráde. Dát jeden kill, ale zdechnout. Mám na to, na ten reaver. Rovnou budu mít i na ten booster a pak mi chybí už jenom zase 1200 na recept. Což je pěkný. Tak. Krásta si dojdu koupit k ním. Ale. Jsem si tak nějak říkal, kdybych tady narazil na kurýry. Takhle a takhle. To postral, vole, proč to udělal? Udělal jsem to, protože jinak mě stejně vysaje a bude z toho hovno, no. Stejně z toho bylo hovno. Tak, a ty tu muertu můžeš úplně v klidu no, asi bych cíp, no. Není dobrý to úplně. Nice, ale on si pro ní došel. Akorát zdechne asi, no. No, no, zdechne. Určitě, teď už. Teď už to bylo jasno. Jdu sem, jdu sem, jdu sem. Klidu, hoši. Undying musí být dole. Máme, muerta musí být dole. Pojď sem, holka. My se o tebe postaráme. Ty vole, co tenhle zmrt? Ty do prdle s těma bombama, vole. Ty krávo. Zombíci posran, vole. A jdem. No, silence je zase mrtvej, ne? Jsem použil omylem ten. Pojď sem. Tak, jdem dál. Pojď sem. Kde je? Ty vole, to je zmrt, já měl zrovna ten dust, vole, a vymplýtval jsem ho omylem. Tak můžete vidět, jaký já mám štěstí, vole, velký. A jen jo, pšš. Ty vole, pojď už, to musí skončit. Shadow Shaman jde. Děkuji.
Tady je techíz, vole. To musím vzít tudy. Ne. Tudy. Ty vole, tady zase. Už ale dobře jsem vyklíčkoval zatím, jako. Tak, potřebuji ten assault. Potřebuji se otankovat. Tak. Ideálně zabít toho šedou šamana. Protože ten už mě fakt jako sere. To dáme už. Ten už nesmí utéct. Tady to by bylo jaký hřích ho nechat. Kde je ten dole Muerta, tu musíme vytáhnout. Ta už nějaký sere proti nám. Ale ona jde po něm. To potřebujeme, kde jsi ty svině? Tady, už vím. Kde je? Já ji stopnu. A ty jde dolů. Nice. Koupím ten dust. Koupím dva aspoň, kdybych se zase misklik, ať mám aspoň jeden na zálohu. Tak. Ne, dobře, že kupuju to. To bude kábo. Pak ho teď potřebuji víc, než ten assault. Assault pak hned půjde jako další na řadu. Čtyřka, ale item good. Máme jako čtyřku. Úhyb 250 zdraví, kdykoliv na té. Vůči změně stavu, odolnost vůči magii. Nebo bych si dal ten úhyb, možná si můžu dát ten úhyb nějaký, ať mám. Tohle koupím, hele. Jdu tam. Už nám nezdrhne. Ty pičo, to si děláš prdel, že tady nikde není. To je ten, co do něho pustil na sílu rovnou. Mám. Jen tady zůstaň s náma. Teď jdem, hoši. Teď jsme udělali dobrý teamfight, teď musíme jít už. Hoši, potřebuji help, ale. Po něco jsme pušli. Mana please guys. Mohl taky někdo dát tu botu. Koupil jsem, sice zdechnu, ale mám koupí no. Ty vole. Dobře si s nima hraju, ale... Oni dva mají botu. Tenhle jí měl nabitou. Tenhle jí asi měl nabitou. Ale on nikdo není schopný dát botu na manuši. To by se z nich opravdu člověk posral. Ta Muerta je nepříjemný pusher, nevím jak teď teda. Dřív byla, ale ona má jenom Daedalu za Silver Edge. To není úplně jako nejhorší. To se nemusím ještě úplně jako bát. Nebo je nepříjemná samozřejmě, ale není to úplně nic. Ten totem, no, přesně tak. Ty vole. Tu tam.
Hoši, vy mě tam vyloženě potřebujete, jinak je to konec. Ale pojďte sem. Nice, pěkně. A teď musíme jít push. Teď jsme udělali to, co jsme potřebovali. Ještě jsem si nevyplýtval ani BKBO. Na to jsem myslel, že by bylo, nebylo dobrý ho vyplýtvat. Nevstihl jsem, ale dobrý. Já jdu asi na bot. Tyve, tam to defiluje ta Muerta. Prdele. A ji zkusím zabít. Jestli bych ji tady dokázal nadběhnout. Bude to mít ještě dlouho, ty vole. Jsem si říkal, ty vole, že to trvá nějak hrozně dlouho. Vám tam help. Jsi mi chtěl zabít, vole, ona taky pak dokáže v tom defu být nepříjemná, tak... Nem ho. Ne, to zrušte, máme ho, dobrý. A push. Ten debilní tenhle ten. Že mě tady necháte zdechnout normálně, uvědomujete si to? No jo, no, jsem se s tím smířil, vole. Já si aspoň v klidu koupit. Nebo oni ty kasy stejně nejsou dole, Silencer se snaží něco vymyslet nahoře, to se mu stejně nepovede. Takže... To je normálně přemýšlím, jestli si to nenechat na buyback radši. To nechám normálně na buyback. Protože jinak je to v prdeli. Ten tajný se na něho vysral. Je tak vole, tajný je AFK teď. Hoši. A já budu mít když tak na buyback hned, když by mě teď zabili, ale... Tajný! To je debil. Co dělá ty vole? Oži, já jsem zase dal sorry, já to mám nastaven nějak chaoticky teď. Ne, nic neuděláš. Mám. To bylo dobrý, že jsme zabili tuhle svini. No a já zase nebudu mít dás, ne na něj. Tak. Tak a kde jsou ty šmejdi, jdem. Tajný AFK, vole. Já tam jdu, vole, protože... Ono bude zabombováno. Já mám ready ten buyback, no, když tak. Ne, tady jsou, ne, toho techy, ale toho techy se musíme, opravdu. Nevím, jestli to chyt, ale ta Muerta by chtěla zdechnout. Nebo chtěla, ta vyloženě musí. Já na ní teď nic nemám. To je kráva. Zabij. Nice. Já se postarám o tohle. Tak. Hej kráso. No řeknu vám, je to o nervy, tyve, tahle hra. 46 minut. By to chtělo konec, jako. Ten tajný je AFK, to je jediný problém. To vždycky se stane prostě mně, že... Když už to začne vypadat slibně, tak borec si prostě řekne, a já teď budu AFK. Jenom, že už zase žijou, že jo. Ale jsme tu všichni. Já dokážu docela potankovat slušně.
Ale to bychom potřebovali vyndat. Tak. Jeden dole. Anti-mage má to. Je to smutné, ale to patří k životu. Guys, maybe help me? Tak teď pojď. Ty machré, vole. Nemáš ten Aegis teď, vole, no? Ještě se tady objeví. To ti nepomůže. Máme ho. Dobrý. Guys, please mana. Nedaj manu. Mají vyplýtvanou nebo co? Silencer mana, please. No dík, aspoň že tak, vole, aspoň že to někoho napadlo konečně. Co se děje tady nahoře? Tyjo, aha, pěkně. Teď snad už konečně to vyhrajem, ty vole. Teď už to musíme ukončit, Shadow Shaman jenom tam održí lešrák. Ty ne, oni to budou zdržovat i takhle. Koupím ten Moonshard, tenhle na ten prachy mám pak i na buyback. Kdyby se něco posralo. Aspoň ty megáče, kdyby jsme měli, proč nepušuje ten tajný, pane bože. No, tak pojď. Jdem, už to nebudeme protahovat. GG. Už mě to fakt sralo. Aspoň že tak, hoši, aspoň že tak. Kona. Jako, já to beru fakt jako první hrad za chaoste a si myslím, že to není špatný. Tohle zandat. Jako, myslím si, že jsem se docela, jako chyby tam byly určitě, ale docela jsem se orientoval. Za mě jako na pohodu, 66, 58, 51 minut. Tady vidíme celkový staty, 16 je do host. Ale pak už to není tak strašný. Takhle, takhle, takhle ten anti-mage byl nepříjemný, no. Jasný, jasný, jasný. A jo, já vám moc děkuju, že jste dnešní video dokoukali až sem. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, dejte like, komentář, odběr nebo sdílejte. Uvidíme se zase příště, takže zatím čau.